snímek Ella, ve kterém hrají klienti s mentálním handicapem, získal na festivalu Mental Power Prague film 2 ceny. Autorka scénáře Nikola Liberdová je mým dnešním hostem ve studiu B. Zdravím tě, ahoj. Ahoj. Nikolo, začněme názvem. Ella. Tak se ten snímek jmenuje. Jde o zkratku? Je to jméno? Co je to? Je to vlastně zkrácená verze jména Elžběta, v češtině Eliška. A je to vlastně jméno jakoby té nejtajnější postavy, která se vlastně objeví až v závěru celého filmu. A původní název, který jsem měla takový pracovní, když jsem ten scénář vytvářela, byl jiný. Ale nezdálo se nám to s Markem Spáčelem vlastně dost zajímavé, nějaké takové rázné, takže jsme si řekli, že to musí být něco kratšího, něco zajímavějšího, úderného. A tak jsme to právě pojmenovali po Elišce, která vlastně byla Markovou babičkou, takže to nese i takovou rodinnou symboliku. Marek Spáčel je režisérem toho filmu. Vám se právě stalo to, že se potkali dva náměty skoro totožné. Tvůj fiktivní a jeho reálný. Když jsem vlastně tvořila ten scénář, který má kořeny už v době, když mi bylo 13 let, protože jsem si chtěla natočit film, takže jsem si vytvořila podobný příběh. Pak jsem na něho zapomněla a po několika letech, díky náhodě, zrovna v době, kdy bylo potřeba, aby jsme scénář vytvořili, jsem si jej vybavila. A pak jsme vlastně přemýšleli, jak to teda pojmenujeme všechno, a vlastně až si to Marek celé přečet, tak si vlastně vybavil, že jeho babička zažila něco podobného, taky takové setkání po letech. Takže to bylo takové zvláštní, že já jsem to vůbec netušila, ale vlastně jsme to takhle náhodou propojili. Ella je, řekněme si to, velmi specifickým snímkem, protože jak už zaznělo, tak v něm hrají lidé s mentálním handicapem. A myslím si, že by bylo fajn, kdybychom je představili. O koho jde? V tom filmu vlastně máme takové dvě skupinky, z nichž je jedna skupinka kluků a druhá holek. Dělají si vlastně navzájem na schvály a pak se spojí a jdou spolu společně za dobrodružstvím. V té skupině kluků máme Jendu, Vaška, Martina, Frantu. A jsou to vlastně čtyři šikovní kluci, kterým jsem psala role přímo na míru, protože už jsem je znala z předchozího filmu, takže jsem věděla, kdo je čeho schopný, kdo jak se umí rozpovídat, kdo třeba nejlépe čte, třeba když se tam čte vlastně papír, který je vlastně vodítkem k pokladu, tak ho čte Jenda, který má prostě z nich nejkrásnější hlas, takže jsme jim ty postavy vytvářeli na míru a myslím si, že jim to bohatě nebo perfektně sedlo. A u děvčat tam byla Verunka a Nikča. Obě dvě byly taky velice šikovné a k ním pomohla ještě do trojice Adriana Kolářová, aby vlastně mohli vytvářet větší dialogy, protože vzhledem k tomu jsme děvčata měli jenom dvě, takže bylo potřeba tam dát nějaký takový opěrný sloup, o kterého by se děvčata mohly opřít, aby nebyly až tak nervózní. Museli jste na místě hodně zkoušet, případně musela si jako scénáristka přímo na místě některé sekvence mírně upravit, aby jim to sedlo? Samozřejmě na místě jsme upravovali hlavně některé věty, třeba někomu to nešlo úplně do pusy, nebo to nešlo si zapamatovat, takže jsme to trošku poupravili, nebo to řekl někdo jiný. Ale jak říkám, už jsem všechny klienty z centra vlastně znala, takže jsem se snažila, aby jim to opravdu sedlo. A vlastně to natáčení probíhá tím způsobem, že oni nejsou schopni jakoby si zapamatovat nějaký další text. Takže vlastně mým úkolem je, že vždycky jim jakoby předříkávám to, co mají říct. Oni si to několikrát řeknou, pak se do toho jakoby vžijou a následně to natočíme několikrát a vybere se ta nejlepší verze. Proto třeba v tom filmu nenajdete jakoby delší scény, kde by třeba bylo více dialogu najednou, ale musí to být vlastně prostříhané, protože pro ně je velice těžké si uvědomit, kdy zrovna mají co říct. Takže proto se jim to musí postupně předříkávat a musí se to prostříhat. Diváci Bohumínské televize už film Ella viděli v našem vysílání a tam si nešlo nevšimnout, že se vám povedlo do toho projektu oslovit známé ostravské herce. Hrála tam paní Viková, která vlastně patřila půda, na které se našla stopa vedoucí k tomu pokladu, a pan Jirman, který hrál vlastně jakoby historika. Oba dva byli velice šikovní, akorát se nám to malinko zkomplikovalo tím, že vlastně se k ním nedostala úplně finální verze scénáře, takže to, co jsem potřebovala, aby řekli, tak v té poslední finální verzi neměli, takže to jsme na místě trošku doladili, ale neměli problém se tomu přizpůsobit a oba dva se samozřejmě do role perfektně vžili, což taky jakoby pomohlo té kvalitě toho snímku, a myslím si, že i pro klienty z centra to byl takový zážitek zase potkat nějaké zajímavé herce a pracovat s nimi.
Rádi vám pomůžeme, paní Andrejsková. No, děkuju vám. Krabice, pytle a všechno, co k tomu potřebujete, už máte nahoře. A tady jsou klíče, ať nemusím pořád vám chodit do té víry. Tak pojďte, já vám to tam nahoře ukážu. Kdybych hledal já, tak bych se vydal ke kostelu. Ale k tomu ve starém Bohumíně. To je stavba stará, velmi nápadná, jsou tam podzemní chodby. Živé to není, ale živo bývá uvnitř. Pramen. Pramen. Víte, ne vždycky slovo znamená to, co říká. Pánové, musíte zapojit představivost. Prosím. Tomáš Jirman, skvělý výkon, a paní Marie Viková taktéž. To je legenda. Opravdu legenda ostravské herecké scény. Letos oslavila 87. narozeniny. Jak to zvládala na place? No, já jsem ji úplně obdivovala, protože bych řekla, že to bylo velice náročné, nejenom teda pro něj, i pro všechny ostatní. A v jejím věku ji teda obdivuju, že se toho opravdu jako chopila té role a že se toho nebála. Byla krásně připravená, s kostýmy, vybavená. A myslím si, že jí to bavilo, nebo aspoň se tak tvářila a vypadala spokojeně, tak doufám, že se jí s námi spolupracovalo dobře a jsem jí velice vděčná, že do toho šla. Takže ještě jednou děkuju paní Víkové i panu Jirmanovi, že do toho s námi šli. No a jak to šlo ochotníkům, když použiju tohle slovo, protože vám v příběhu herecky pomohly místní známé postavy. Pan Malchar, paní Práglová a také slečna Kolářová. Pana Malchara jsme oslovili i proto, že vlastně jsme natáčeli převážně v jeho domě, který byl vlastně domem jak paní Andrýskové, která vlastně patřila Půda, kterou hrála paní Víková, a panu historikovi, kde vlastně patřilo obydlí jakoby panu Jirmanovi, který vlastně hrál toho historika pana Rakuse. Takže jsme vlastně jim obsadili obývák, i kuchyň, i nějakou další místnost, že byli velice ochotní, i zahradu jsme jim obsadili, využili jsme toho, že bydlí vlastně přímo před kostelem, kde jsme také převážně natáčeli. Pan Malchar kostel zná jako své boty, takže to jsme oslovili do role průvodce po kostele. Doufám, že ho to bavilo, sice byl určitě nervózní jako všichni ostatní, ale myslím si, že to zvládl úplně perfektně. Adriana Kolářová, ta vlastně patřila do skupinky děvčatů, aby díky ní vznikaly trošku větší dialogy, že vlastně Adriana měla ty další složitější věty a vlastně Nikča s Verunkou jakoby ji doplňovali. A Hanku Práglovou se vám povedlo neplánovaně při natáčení rozplakat. No, to byla úplně perfektní scéna. Tu jsme vlastně, nebo paní Práglová vlastně hraje tu nejpodstatnější roli celého toho filmu, což je vlastně ta Ela, Elžběta. Objeví se až na konci, když se vlastně podaří skupině děvčat a kluků jí vlastně objevit po letech, aby se s ním paní Andrýsková mohla opět jakoby setkat. A v tu chvíli, kdy vlastně jsme natáčeli to jejich setkání, tak se paní Práglová vždy do své role otočila na paní Víkovou a v tu chvíli začaly té slzy z očí. Na té půdě v tu chvíli při natáčení bylo absolutní ticho, nikdo ani nedutal, pomalu nikdo ani nedýchal a myslím si, že nejenom mě ty slzy tekly taky, protože mě to v tu chvíli dojalo úplně, jak to paní Práglová prostě prožila, to vůbec nikdo z nás nečekal a myslím si, že to je to nejdojemnější, co na tom snímku je. Je to i proto, že Hanka Práglová, my se známe, něco podobného v životě, v reálném životě prožila a proto to mohla vlastně takto i citově prožít před kamerou podruhé. V souvislosti s Elou dvě ceny. Mezinárodní festival Mental Power Prague Film 2022 a dvě ceny pro vás, pro váš snímek. Jaké ceny to byly? Získali jsme cenu diváků, což probíhalo vlastně hlasováním všech účastníků, což byli i ostatní herci z různých dalších center z celé České republiky, jejich vlastně sociální pracovníci a nějací příchozí další diváci. A to nás teda zvolili, což jsem byla velice ráda, i když konkurence byla velká.
A další cena byla vlastně za scénář, což mě velice potěšilo, protože to je i takové uznání pro mě, což mě velice potěší. Je to vlastně už druhá cena, kterou jsme tam za scénář získali, protože první cenu jsme získali za scénář u filmu Koumáci, který jsme vlastně natáčeli předtím. Ela měla tak trošku smůlu, protože zasáhla doba covidová a vy jste s premiérou museli počkat, protože jste ji chtěli slavnostní 3 roky. Snímek trochu uzrál během těch let a teď jste měli velkou slavnostní premiéru, kam přišli se podívat i ti, kteří tam v tom snímku hrají. Jaké byly jejich první reakce? No, já si myslím, že všichni byli za sebe určitě překvapení, protože když se to natáčí, tak málo kdo si dokáže představit, jak ten film bude ve výsledku vypadat. Protože ty vlastně scény se nenatáčí vlastně jakoby souběžně za sebou, takže jim to občas přijde, že jim to jakoby nedává smysl. Na druhou stranu se v některých chvílích do toho natáčení tak zažili, že si opravdu mysleli, že hledáme skutečný poklad, což bylo na to úplně to krásné. A myslím si, že všichni byli hrozně šťastní. Šlo to vidět i na tom filmovém festivalu, kde vlastně nás promítali, sami ze sebe byli šťastní a jakmile vyhlásili vlastně název našeho filmu, tak celá řada zajásala, všichni byli šťastní, objímali se se mnou a já jsem strašně vděčná, že jsem v té Praze mohla být s nima. Moc tvůrců tam vlastně s těmi herci, účastníky jakoby nejezdí. Naopak pro mě je to nejlepší ocenění z toho být tam s nima a prožít s nimi tu chvíli, protože i na to pódium mě vlastně vzali sebou, předali mi tam jakoby mikrofon, objímali se tam se mnou a byla jsem fakt šťastná, že oni jsou šťastní a že byli spokojeni, protože to je ta největší poklona, co může být. Klienti Klíčku, což jsou sociálně terapeutické dílny Městského centra sociálních služeb, natočili už 5 hraných snímků, z toho 2, tedy s tebou. Napadá tě nějaký další námět, protože oni teď určitě čekají, řekneš ano. No, pokud budeme natáčet, pokud nás osloví pro další spolupráci, tak já bych byla ráda. Oni ty nápady vždycky přichází tak jako nečekaně. Důležité je si nechat volnou prázdnou hlavu, uklidnit se a nechat volnost myšlenek a pak stačí krátká chvíle a najednou se třeba vybaví příběh. Už mě napadlo během vlastně toho festivalu v Praze, co by tak mohlo ještě být, protože jsem si říkala, že je tam takové téma, které tam třeba v těch filmech ještě nebylo, co jsem tak sledovala, takže už se mi v hlavě něco rýsuje, záleží, jestli by se jim ten nápad líbil nebo ne a pokud mě teda osloví a já jim ten nápad představím, tak pak uvidíme, jestli to nějak dopracuju dál nebo vymyslíme něco jiného. Vím, že třeba Vašek, jeden právě z těch našich herců, ten by rád hrál vodníka. Tak uvidíme, jestli mu to přání splním. Možná bych chtěla zase nějaký spíš jako film než pohádku, ale je to prostě o nich a pro ně, takže záleží, co pro ně bude prioritní. Já se budu snažit vymyslet to, co nejlépe, tak aby to každému sedlo. Je tam i šikovná paní Týnka, kterou jsem zapomněla zmínit, asi dokonce na natáčení koupila novou halenku, tak to mě taky velice potěšilo, že se na to připravila, takže všichni jsou z toho natáčení vždycky nadšení, perfektně připravení, takže stačí říct a já zapojím svůj mozek do akce a věřím, že něco zase vymyslím. Já jsem přemýšlel nad tím, jak bychom dnešní rozhovor zakončili a napadlo mi, že úplně odbočíme od toho filmu, od scénáristiky, od natáčení a zavedu diváky do tvé hlavní profese, náplně tvého času a to je fotografování. Nikolo, na čem aktuálně pracuješ? Chtěla bych si uspořádat výstavu fotek souboru, který by se týkal vlastně člověka a přírody. Jak pozitivního vlivu člověka na přírodu, tak negativního propojení. Prostě zaměřit se tady na toto. V hlavě už mám několik nápadů. Momentálně mám rozpracované 2 snímky. Jeden je z podmořského světa, kde budou i delfíni. Všechny snímky samozřejmě jsou moje, není to nic jako staženého z internetu nebo z fotobanky. Budou to prostě fotomontáže spojené z několika snímků, aby to bylo trošku takové pohádkové, zajímavé a i k zamýšlení. Máme se rozhodně na co těšit. Mým dnešním hostem ve studiu B byla Nikola Liberdová, scenáristka, autorka scénáře k cenami ověnčenému snímku Ela. Děkuji za rozhovor, ať se daří. Já děkuji za pozvání. Ze studia B zdraví, hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.